Takže dobrý den. Já jsem měl před 10 dní 50. Jo? Takže prošel jsem takovým... Hele, kdyby mi bylo 25, tak tomu rozumím, jo, ale... No dobrá, no. Nedostal jsem žádnou malovanou sklenici, víte, jak se kdysi dávala taková s tou 50 a podobně, protože by někdo přišel k úrazu. Takže to se nestalo, protože já vám ukážu, proč. Když jsem zjišťoval nějaká data kolem seniorů, tak jsem dumal nad tím sám nad sebou. Tady byla knížka o reklamě o panovi Vajíčkovi. Já dělám v československé reklamě 22 let, od roku 90. Začínal jsem v offlinech s televizními spoty, s billboardy a s touto klasikou a od roku 2000 se k tomu navíc věnuji onlineům. A když jsem se tak zamyslel sám nad sebou, jakým způsobem jsem přistupoval k některým cílovým skupinám, tak jsem si uvědomil, že vlastně nikdy ani žádný klient po nás nechtěl, abychom mířili 50+. A ve Spojených státech, kde se vede na tohleto statistika, ani oni dokonce ne. Jenom zhruba kolem mezi 4 a 5% veškeré reklamy cílí na tyhle cílové skupiny. Tak jsem si zjišťoval, proč tomu tak je, co mě čeká. To je jasný, že demence tyhle věci, ale chtěl jsem vědět, do jaký míry je to opravdu tak. A kde se to jakoby v těch marketérech bere. Takže, když jsem se podíval pak specificky na Českou republiku, tohle je průzkum, který si dělala Evropská komise. Je to takový jakoby sebereflexe. Co si Češi myslí, kdo je tady nejvíce diskriminovaný? A jak vidíte, být věřící homosexuál je v principu v pohodě. Ano? Už když to zkombinujete s etnickým původem, už by mohly nastat nějaký trable, ale v zásadě, pokud máte stále nový a nový narozeniny a ti lidé vám často gratulují, jo, tak skončíte v tom posledním sloupci. Ten průzkum má trochu metodologický trable, ale zkusím vám to přeložit asi, odkud to pochází. Asi 10 000 mezi těmi věřícími jsou opravdu jakoby pro nás v tomhletom prostoru divní věřící. Ano? To znamená, je tady asi 2000 muslimů, je tady asi 7 500 jehovistů 7. dne a podobně. Prostě takové ty jakože českobratrská církev a podobně, s tím nikdo problém nemá. Takže dobrá, to bych chápal těch 10% tam. Tady máme asi 200 000 jiných, myslím dospělých jiných. Tady máme podle sčítání lidu a toho všeho, tady máme asi 5 000 jiných, ale to není pravda. Ve skutečnosti spolu se všemi Číňany, Vietnamci, Romy a tak dále, neoficiální čísla mluví zhruba o 400 až 500 000. Jenomže 50+ je tady více než 1/3 populace. A 1/3 populace nikomu nechybí v business plánech. Schválně jsem si udělal screenshot z aktuální reklamy, která běží momentálně na Primě, abychom nabrali už ten správný kurz. Takže má sebareflexe. Čemu jsem dospěl? Budu terčem vtípku. Hele, ani puberťáci na tom nejsou tak špatně. Ano? Pojedu v dechovce samozřejmě. To mě asi před 1,5 roku vytočil jeden mlaďoch na Facebooku. Psal mi, že ve firmě mají dělat nějakou zábavu pro manažery 40+. A pri jakou muziku a kde to sežene. To už mi bylo těch 48, jo, takže to je jasný, jo. V tom je to bez debat. Naletím každému podvodníkovi, takže dosavad jsem dělal marketingové kampaně, odteď budu pasivní obětí.
A navíc budú osamelí, zmatení a ešte slepých, hluchých, bez zuby, bez nohy a na kolečkách. Takže abychom si udělali nejdříve kulturní jasno. Jo? Tohle je kluk ze Sex Pistols. Podle něj jsem chodil oblíkaný tak zhruba v 15, v 16. Ano? To kdyby někdo chtěl ještě někdy v mé přítomnosti rozjímat nad dechovkami. Upřímně řečeno, většina nový muziky mi připadá jako dechovka proti tomu zlectomu. Baby boomers, jak se označuje tahle generace ve Spojených státech, to je jenom krátká exkurze do světa, je tahle generace poválečná. Ona má ve státech trochu jinou jakoby historii a genezi, než má u nás, protože zatímco tady řádili čistky a já nevím, co se tady všechno dělo, tak v té době Amerika procházela obrovskou průmyslovou konjunkturou, to byly ty vozy s těma ploutvema, 5 dětí, žádná míra a podobně. Dneska se považuje tahle skupina za vůbec nejhodnotnější generací, se kterou můžete pracovat. Důvody jsou prosté. Jednak, že je početná, to znamená, že za 5 let bude tvořit polovinu populace. Za druhé, díky tomu, že jsou na vrcholu kariéry, tak ovládají až 70% všech příjmů. To znamená, buď rozhodují o tom, kdo ty prachy dostane, nebo je sami pobírají. Ale nikomu to neříkají. A co je důležité? Tahle generace už, poválečná, moc se do nějaký penze nechystá. Všichni to berou tak, jakože proč bych nepracoval, protože já vás chci upozornit na 2 závažné věci. Jednou jsem, neřeknu pro kterou farmaceutickou firmu, protože tady dneska nějaká zazněla a tam to je tuhý trh, jsem dělal průzkum, protože někdo dostal geniální nápad, jakože ženy, které budou podstupovat hormonální substituční terapii, že se pro ně udělá takovéto školení, jakože přijde doktor někam do kulturáku a začne jim vykládat, jakože milé dámy, když máte ty návaly horka a podobně, tak máte dělat tohle a máte dělat tamhleto. Ale když se podíváte do toho, co je opravdu trápí v tomhletom věku, zjistíte, že je tam zdraví partnera, jak si vedou děti, které jsou právě v pubertě a vyzkoušeli právě všechny drogy a podobně, mají úplně jiné starosti. Jo? Takže to je asi stejně, jako si představte, že já zavolám nějakému svému kamarádovi a řeknu mu, hele, v kulturáku je přednáška o prostatě, pojď, půjdeme se podívat. Jo? Protože začátkem 20. století byl průměrný věk dožití žen 42 let. Na to neexistuje jakoby kulturní zázemí, protože oni se prostě nedožili menopauzy. Tak prosté to bylo. U dnešních 70-tníků, 80-tníků, oni trpěli zdravotními problémy už v polovině, když jim bylo 45 a podobně. Dneska kolikrát není nic 60-tníkům, ještě nebyli u doktora. A podobně. Takže berte to tak, že stále se zvyšuje i míra dožití, ale s tím se zvyšuje i ta kvalita života. A třetina z těch baby boomerů ve státech už je i na internetu. Mimochodem, všude v té přednášce najdete ve spod linky, kde si můžete dohledat původní zdroje, odkud ty informace pocházejí. Připomínám, ne všechny, protože samozřejmě něco mám i z hlavy. Pár neuronů mi tam zůstalo ještě. To byly USA. Z USA je jeden problém, a sice, že v onlineovém světě, jak jsem říkal, já jsem nastoupil v roce 2000 do tohohle z toho biznisu a dělal jsem pro německou internetovou agenturu, druhou největší v Německu. A tam se tehdy odhadovalo, že to Německo je za Spojenými státy zhruba 6 let ve zpoždění. Jakoby v tom infrastrukturním a dalším vývoji, co se v těch onlinech děje. Takže proto pro nás bude důležitější, jak to bude vypadat v Čechách. Já jsem to schválně nastavil, protože na té loňské konferenci jsem viděl, kdo tady seděl. Jsem to schválně nastavil na 30-tníky, jo? Takže až vy půjdete do důchodu, tak to bude vypadat zhruba takto. Těch
65 plus, kde budu i já v té době už, bude přes 20%. Ale i tady už bude 50% lidí 50 plus. Co se bude dít s těmi zbylými skupinami, se můžete podívat. To jsou data z Českého statistického úřadu. A to je prosím pěkně střední prognóza, to není ta jakože nejhorší. Tady začneme trochu bourat mýty. Jo? Důchodci jsou z principu chudí. Ano? Takže, podíváme se kdysi, někdy v polovině 90. let, když jsme dělali sociologické rozbory společnosti, tak jsme měli někde uprostřed, jsme měli ten příjmový vrchol, protože tam byly přerušené kariéry. To byli mláďoši, kteří nastoupili a rostli, a pak to šlo s věkem dolů, protože to byli ti lidé, kteří 30 let pracovali za socialismu a prostě už se nepřizpůsobili, nebyli ve stavu tam být, nevěděli, neuměli jazyky a podobně. Ale podíváme se, jak je to dneska. Do 29 let v domácnosti ještě jakž takž ty příjmy na osobu. Ano? Jenom pro zajímavost, tady zhruba na úrovni 110 tisíc je životní minimum v České republice. Pak to mírně vystoupá, řeknete si proč. Protože to jsou domácnosti, to znamená přibydou děti a rozdělí se ten příjem na několik částí. Pak přijdou ti padesátníci, kteří, pokud byli chytří a už mají větší děti než já, tak už mají děti z baráku, že jo? Ale v principu jsou na vrcholu kariéry. Takže tam rostou. Všimněte si prosím vás pěkně i ten rozdíl mezi hrubými a čistými příjmy, protože připomínám, že tady nastoupí třeba daňové úlevy. Ano? A teď pozor. Tohle to jsou lidé po 60, kde vidíte, protože neplatí daně a neplatí zdravotní pojištění, ano, tak najednou se ten rozdíl snižuje, ale stále, jo, v levé ruce je to nějaký horší, ale stále si všimněte, prosím vás, kde jsou v příjmech na osobu. Na 170 tisících, milí třicátníci. A pak se tam už v podstatě u těch 70níků jich moc nepracuje, takže tam se obě dvě ty linky spojí, ale stále je to ještě, řekněme, na zcela normální úrovni. Dobrá, teď se podíváme k ním domů, jak to je. Připomínám, tohle všechno jsou české statistiky dostupné na Českém statistickém úřadě. Netahám na vás nějaký drobný průzkumy nebo něco podobného. Všimněte si prosím vás pěkně, že vlastní bydlení má zhruba od těch třicátníků tolik lidí, ale pak je zde mírný nárůst a máte tady další. Jenomže s vlastním bydlením víme, jak to je, že jo? A tady jsou půjčky nebo hypotéky. A tady si všimněte jednoho zásadního rozdílu, což je taky o disponibilních penězích v těch rodinných rozpočtech. Ano? Oni už mají hypotéky dávno za sebou. Nebo jim nikdo žádnou nedal, to je taky dost možný. No, zkuste to, když je vám 50, vzít si hypotéku na 25 let, že jo? Tady vidíte, kolik z nich má ještě druhý objekt, který mají ve svém vlastnictví. To je obvykle objekt dědictví, ano? Takže když si všimnete, tak oni vlastně disponují relativně velikým majetkem, který jim už nikdo neveme, i kdyby nakrásně přestali dělat nebo platit, tak nepřijde žádná banka, neveme jim to, už je to jejich. No a tady tohle vypadá dramaticky, jo? Já jsem se snažil nějak zmenšit ten úhel, jakože nikdo nesfalšuje statistiku, jak si to uděláte sami, ale ani není třeba, podívejte se, 50 až 59, přes 60% domácností už má internet. A všimněte si, 60 až 69, to je už polovina těch domácností. A ještě i u těch 70níků je to 20%. Takže pozor na očekávání a na podobné věci a na statistiky. Tohle je dostupná statistika, jak to je v reálu v jejich domácnostech. No, a tady si uděláme jasno v jedné věci. Tohle je
Tohle jsou tzv. Rodinný rozpočty, což je asi 1,2 bilionu korun, které se u nás otočí ročně v nákupech, co děláme ve spotřebě. Což jsou služby, potraviny a průmyslové zboží. Pro ty, kdo to nepřečte, to spodní jsou potraviny, to střední jsou průmyslové zboží a to poslední jsou služby. Kdyby tam někde byla ve skladbě jejich spotřeby nějaká zvláštnost, tady byste to viděli. Ale tady vidíte, že nic takového se neděje. Rovnou vám prozradím jeden trik, proč je tohleto vyšší sloupec, protože tam jsou ve skutečnosti veškeré skupiny po 60 letech. A máte tam 60-tníky, 70-tníky, 80-tníky a tak dále a tak dále. Ale kdybych chtěl být jakoby v rámci tématu téhle přednášky nekorekt, tak vám tohle ještě šoupnu sem, abyste viděli, kolik je to 50 plus. A vidíte, že všechny ty předchozí věkové skupiny to mohou zabalit. Neposouvá se mi. Jo, to je utek jsem v Bluetoothu. Ale. Tak, teď se podíváme na to, jak je to rozložený podle věku. 3% dělají tyhletí, 30 a 39 tyhletí a 40 a 49 tyhletí. Už teď můžete vidět, že 51% obratu se tady realizuje přes tyhle poslední dvě věkové skupiny. A připomínám, že ne podle našich čísel, protože taková nemáme, ale podle amerických čísel 5% reklamy míří sem. Tak, je třeba říct, že přeci jenom sociologicky seniori mají některé zvláštnosti. Především jsou to osamocení seniori. Popravdě, jo, kdybyste si vzali jakoukoliv statistiku, kolik je mladých singlů a podobně, tam jsou jiné jenom důvody, ale ten způsob žití, že jste odkázáni jenom sami na sebe, jste sami na placení všech služeb a tak dále v té domácnosti, to stále platí. Takže když se podíváme průřezem, materiální deprivace se měří tím způsobem, že je 9 parametrů, jako jestli máte barevný televizor a tak dále. Jestli dokážete zaplatit mimořádný výdaj 8,5 tisíce korun bez problému a jestli jste měli nějaký trable třeba s placením nájmu a tak dále. Tohle je skupina, když tam nastaly 3 okolnosti současně. A jak vidíte, seniori nejsou nijak zvlášť materiálně deprivovanou skupinou. Pozor, je tam zhruba 25% žen, které žijí sami, které ovdověly, a ty opravdu jsou i ohrožený chudobou, jako ty jsou na spodku toho celého, jakoby té celé skupiny. Ale pak je tady 7,5% seniorů, kteří pracují, a to jsou jedny z nejbohatších domácností tady v tomhle státě, protože pracující důchodci, číselně je jich asi 250 000, se mají vůbec nejlépe. Tak, teď k té senilitě. Ty už se schyt? Vidíte, to je to, jak my s tou technikou, to je. Už to začalo. A já vím. Ve skutečnosti se nám mění, já jsem vystudovaný psycholog, jo, takže mě berte v tomhle ohledu vážně. Většina těch poznatků je relativně nových, to znamená v posledních 10 letech jsme se nejvíce dozvěděli o starých lidech a o miminkách. Primárně závisí od toho, jak jste na tom, jak jste aktivní a podobně. Prosím vás, 12% seniorů opravdu může na základě jedné poruchy prefrontálního kortexu, což je taková ústředna, kterou máme tady v čelním laloku, tak opravdu můžou být důvěřiví. Na to vám řeknu, no a? %12 seniorů, jo? Takže ano, existuje to, ale berte to tak, jako zvažte si to, kam to opravdu patří. Takže, když vám to shrnu, je tam pár zvláštností, ano, které je třeba brát v úvahu.
zase tam máte link, takže si můžete přečíst podrobnosti. A tady je mírný návod na použití. V zásadě velice důležité je, jestli už zapadnete do kognitivních sítí nebo do vzpomínek, do názoru, postojů, když si o něčem něco myslíme. Prosím vás, preferujeme jednoduchá sdělení, ale ne proto, že jsme blbí, ale protože nás blablabla už otravuje. Už jsme se naposlouchali blablabla za život habaděj. Jo? Už máme vyblablováno. Prosím vás, protože jsem vystudoval psychologii komunikací, tak se věnuji i UX. Seniori s brýlemi vidí normálně. Jo? A poslední šance je shodou okolností jeden srandovní claim, na který nás nechytnete, protože my počítáme s tím, že všechno může být poslední šance. Že jo? Takže prosím vás pěkně, jestli si máte zapamatovat nějaké poselství, tak přichází nová generace, která je aktivní a míní taková zůstat a moc se jí nechce do důchodu. Intelektuálové čeští po 50 jenom polovina chce opravdu do starobního důchodu, upozornění. Budou online. Budou mít titanový chluby, já už mám 4, jo. A ty nitrooční umělé čočky mě taky čekají, až budu mít moc těžký brýle. Ale pozor, už je to úplně jiná kategorie lidí. A prosím vás, ne všichni jsou přes Sex Pistols současní, šedesátníci jsou tak zhruba Beatles. Ano? A abyste si uměli představit, tak hele, a John Watts se právě asi před týdnem oženil, jo? Aby bylo jasný. No, tak tady to vidíte, co vám může starý člověk nad hrobem předat. Takže moc děkuju, myslím, že nesklamalo očekávání vůbec nic. Máte nějaké dotazy, ale bez blabla, prosím. Něco jednoduchýho. Já jsem vám zkušeně nedal žádný prostor. Vůbec nic? Na tom G+, mě najdete většinou příspěvku, tam mám veřejně. Kolik mladých teda, jako když... A vlastně nikomu není přes 50. Jo, Pavel Koupský. Takže jsme tam minimálně 2. Petr Koupský. Tady tyhle dva dělat nějakou kampaň Na nás kampaň? No. Na G+, na sociální? Ani moc ne. A tak na Facebooku je seniorů víc? Jako? Abych vám to vysvětlil, jednu věc, kterou jsem tam přeskočil, na sociálních sítích paradoxně seniori mohou být lepší, pardon, já jsem si nevzal mikrofon, ale snad to držíte, mohou být paradoxně lepší silou než kterákoliv jiná, protože za prvé, díky svým intersociálním zkušenostem jsou mírnější, to znamená méně propadávají do takových těch krvavých řeží, které tam nastávají. A i když uděláte chybu, jako společnost, že jim řeknete něco v duchu a stejně seš blbej BFU, nebudu to překládat, tak to ten senior spíše zkousne, protože na negativní informace už se toho nezúčastní amygdala a emocionální centra a podobně, protože to je jenom 1856. jobovka, kterou jste už slyšeli, takže negativní zprávy v podstatě přecházíte v ostatní lehče. Takže toto potenciálu, až tam budou i ti ostatní, jsou ty seniori teoreticky na sociálních sítích dobrou skupinou. Jak amygdala není ta postava, ta princezny z Hvězdných válek, jenom aby bylo jasno. To jde s věkem, když než si to naučí. Tak, nějaký jiný dotaz, příspěvek? Uvidíme tu ruku určitě, když se zvedne pořádně. Využijte toho, jako. To je jednou za rok. Vystoupí senior z ulity a... Tady, Olga. Já mám dotaz, když teda nefunguje to heslo poslední šance, tak jaké jiné by tak mohlo fungovat ideálně? Popravdě, a to říkám teď jako člověk, který doufám, že v té knižce je aspoň v indexu, jo, po těch 10 letech. V principu je vůbec mě zastavil rozum nad tím, že nějaká pojišťovna
ukazuje ten zlý stav. Většina pojišťoven z toho dělá juidu, protože nechce svou značku spojovat s negativními konotacemi. To je stejné, jako kdyby vám ukazovala normální pojišťovna hořící dům. Jo? Takže hele, takový budete, jo? A abyste si nemuseli měnit chrup ze sousedem, tak se pojistěte. Jo? To je přesně to, na co myslíte, když sledujete tohleto. Takže z mého pohledu, já to nechci kafrat, já jsem neviděl výzkumy a podobně, ale v zásadě jako i mezi obecně pojišťovacími spoty je to špatné. Když zase ten jednoduchý recept překlopím do pozitivu, v zásadě vždycky vám ukazují, jak rychle a jednoduché řešení to bude, jak jednoduché řešení to bude. To znamená, kdyby tam Genzer se Suchánkem lyžovali, jo, a běhali po břehu moře a obháněli jiné důchodkyně, to by byl pozitivní konec. Jo? To je důvod se pojistit. Ještě jedna otázka. To je hezký hlouček tady, se mi líbí, pak se bude šířit. Já mám taky otázku a vy jste tam prezentoval, že v Americe jsou na určitý úrovni, v Německu se ty důchodci belhají 6 let za nima. Víme my, kdy se belhají naši důchodci? Za tou Amerikou? Kolik let? Ten náš odhad byl někde kolem mezi 8 až 10 lety, to se tak nedá říct, protože tím, že ten trh je tady mnohem mladší, tak když se v nějaké oblasti objevil nějaký Lukačovič, jo, tak najednou jsme ten náskok výrazně stáhli, ale tam jde spíše o tu interoperabilitu těch 6 služeb. Protože to dneska Češi používají PayPal a spoustu takovýchto věcí, které jako teoreticky bychom měli mít už dávno domácí služby. Děkuju. Šance na poslední dotaz. Nic. Jo, tamhle si někdo máchá, takže se omlouvám, ale tady fakt v tom protisvětle do publika vidíme jenom kontury. Děkuju. Mám prosím vás jenom dotaz. Slovo sleva funguje v reálném světě, funguje i ve světě internetu? Jestli slevy fungují jako takové na internetu? Pokud se budeme bavit o seniorech a zůstanu u tématu přednášky, v principu obecně ti seniori vám moc nereagují na takové ty velice zjednodušené signály. To znamená, musíte navázat na něco, co už znají a že opravdu vědí, že tohle je levnější. Ano? Nedá se na ně zcela jakoby něco prohlásím za slevu a ono to jakoby sleva je. Na internetu jsou mimořádně opatrní, protože, zkusím vám to vysvětlit asi takhle, když se mladý člověk podívá na stránku, tak normální postup je, že přeskenujete váš mozek, přeskenuje tu stránku asi v průběhu 2 vteřin a udělá mezi tím asi 80 zastávek, aby zjistil, co je tam důležité a co tam důležité není. Čím je člověk starší, tím víc má jakoby zúžené vidění, to znamená, koncentrujete se na jednu jedinou věc, která tam je. A v momentě, když mi tam řeknete sleva, nebo na nějakém inzerátu bude sleva nebo něco podobného, a bude to bez kontextu, tak je nižší pravděpodobnost, že vám zareagují na takhle heslovitou výzvu, jakože je to levný, než by dělá u jiných věkových skupin. Děkuji. Já jsem se ptala, protože znám několik seniorů, kteří propadli slevovým portálům. Je to pro mě zajímavý fenomén. Já myslím, že to napříč generacemi v tomhle případě. Já bych rád zmínil jednu věc. Prosím vás, tak jak to neplatí v žádný věkový kategorii, tak neplatí ani o seniorech, že to je něco, jako že dosáhnete jistého věku, hrábne vám a stane se vás nějaký podivný zvíře. To znamená, jako, já věřím, že existují seniori, kteří podlehnou slevovým portálům, ale rád bych viděl jako to procento, kolik z těch, kteří na tom internetu jsou, tomu podlehli. Je pravda, že pokud se na to zaměří, tak pak je nikdy nedostanete na cokoliv jiného. Jo? To je druhá věc, že těžko mění jakoby názor, těžko přehazují výhybku. Petr Lelovič. Díky.